V dnešním videu jsem se rozhodl, že udělám světový rekord v nejvíc XPček za jednu Fortnite hru. Na svém Instagramu jsem se ptal lidí, kolik přibližně je za jeden level XPček a lidi mi napsali, že kolem 90 000, takže se jsem počítat. Pokud byste si kupovali cokoliv v item shopu, použijte support code od mrbubades, ale děkuji moc každému donovala a pojďme na to. Kvůli tomuhle videu jsem si dokonce koupil Battle Pass, abychom dali těch nejvíc XPček, který je vůbec možný v této chapter. A věřte mi, není to jeden nebo dva levely. V téhle hře je můj úkol udělat co nejvíc úkolů a získat co nejvíc XPček, abychom udělali světový rekord. Si za jednu hru získat 2,5 milionu XP. Věřte mi lidi, je to fakt dost XPček a dost levelů. Připomněme si, že momentálně můj level 87. Landing jsem zastal někam sem, tamhle jsou rukavice. Tamhle je náš první level, který získám, protože jsou questy, kde můžete získat za celý jeden quest jeden level, což je extrémně moc. A já tohle to chci udělat, že jo? Tak jo, tady někdo to je, OK, tak jo. Tady jsou rukavice, přímo tady jsou, let's go, hop. OK, první XPčka, let's go. Máme tam level, let's go, paráda. Tady máme další level mimochodem rovnou. Paráda. Tak jo, bereme loď a jedeme dál rovnou. Tak máme dvě XPčka, let's go. Každá zóna nám ještě nepadla, což je super. Máme ještě 8 vteřin na zónu. Tak tam by měl být další level. Tady kousíček bude další level. No, nepovedla se úplně, ale půjde dobrý. Další level, OK, pokračujeme dál samozřejmě. Teď musíme jít tamhle, tady jsem malinký ostrůveček. Tak, tady to je ono, tady to je ono, tady. Potřebujeme vylovit ještě rychle rybu, pokud možno. Ta zbraň, pardon. Dobrý, tady asi zbraň nevylovíme. Každopádně level 91, pokračujeme dál samozřejmě lidi. To je teprve začátek, že jo. Ještě mám benzín, máme benzín, máme. Rychle, další loď. Tak jo, přesedláme, pokračujeme. Potřebujeme ještě med, my z vás spousty úkolů, který jsem neudělal a věř se mi chci udělat. Jinak rovnou lokace 2000 XPček, let's go, paráda. Tady je naše další to, pozor, bum, hop. Ne, já potřebuji zatancovat, kámo, uklidni se, prosím, já potřebuji zatancovat, věř mi. Tak, tady máme další bod, jdeme pro další level. Komba necháme chvilku bejt, tam máme tornádo, vytvořilo se tornádo dokonce ve hře, což je extrémně hustý. Potřebujeme rovnou použít ještě 4 bandáže, pokud se nemýlím. Tady by měl být další bod, pokud se nemýlím. Tady je, tady. Potřebujeme trošku materiálu na tady tu challenge, pojďme nahoru rovnou. Tady je, to, oh, pojď. Slidli jsme, let's go. Tady by měly být drifty, tady jsou, paráda. Hop, a letíme. Klombo už je v pohodě, tak jdeme rovnou pro klomba. To jsou další XPčka. Hop, tanec. Máme to, bum, letíme rovnou dál. Potřebujeme někam sem, jak zóna nám úplně nepřeje. O můj bože, to bude hrozně hard. Budeme potřebovat minimálně 6 medmis. Zatím nás tady nikdo nepotkal, zbývá 26 lidí, což je super. 2, 3, 4, a pojď na poslední do pětice. Bum, 5, let's go, máme to. Tak jo, šup, šup a jdeme. Tady je vysoká tráva, do té potřebujeme taky, mimochodem pro další úkol. A chvíli kempíme. 7, 8, 9, 10 a měli bychom získat další, jo. Jo, tam další 25 000 XPček, ty brďo. Další level, 97. level, to je ani ne, jako na začátku tohohle teprve. Tak tady dole je další level, a 98. level, pojď. Paráda, mám 98. level, tohle se mi mělo fungovat taky. Okej, okay, týpek, tohle týpka ještě zabijeme rychle. Bum, my jako jediný pojem do zóny, což je mega divný. Tady je ostrov, na který my potřebujeme mít tady. Pojď nahoru rychle, kámo. Tady to máme. Let's go. Paráda. Pokračujeme do Kondo Kanionu. Tohle bude extrémně stát hápek, ale abych to zvládl, tak to musím udělat. To je světový rekord v nejvíc XPčkách za jednu hru. Tak další level. Level 100. Kámo, vím, že tohle je hrozně debilní návad lidi, ale věřte mi, tohle bude fungovat, OK? Potřebujeme použít ještě nějakých pár bandáží, takže tady si všechny využiju. Ještě potřebujeme 5 bandáží, abychom získali tady ten level. Musíme rychle. A jdeme momentálně do Chonker Speedway, kde nás čeká další level. Tady by mělo být to XPčko. Splaše, splaše se hodí. Tak musíme pokračovat okamžitě, protože jinak jsme dost v háji. Tady někde je další. A tamhle je, tady je. Jo, to je ono. Hop. Tak další level, máme 104. level, kámo. What the fuck? Kámo, jim potřebujeme do zóny, nutně. Hrozně bych pokračoval, ale my musíme do zóny, kámo. A tímhle tempem to úplně nefíluju. Do prčic, ne, umřem, kámo, ne, my umřem. Já nemám, oh my god, no. Každopádně to nevadí. Já jsem tu první hru podělal, sakra. Každopádně fakticky jsme ty levely získali, vidíte, máme 104. level. Dobře, tuto hru budeme sakra muset pokračovat a zkusíme to ještě jednou. Dodělat tady v tomhle videu minimálně ten level 120, to bych hrozně chtěl, ale nevím, jak se nám bude dařit, jo. Jakože nevěřím si úplně, jo. Není to asi tak lehký, jak jsem čekal. Battle Pass zaletí trošku hloupě, ale to nevadí, zkusíme jinou taktiku. Zkusíme spadnout tentokrát sem. Tady by měly být rukavice a vezmeme to trošku pospátku. Jo, my pojďme zase takhle až sem, ale tady se vrátíme a sebereme všechny XPčka, které potřebujeme, nebo všechny levely. A k tomu uděláme nějaký challenge. Mám tady nějakých pár challenge. A tu že fakt my nemáme moc času, což je to nejhorší, jo. Když nám nevíde zóna, tak je to v háji. Tak já si tady vezmu si zbraň prvně. Na Spidermana nikdo nepadá, což je dobře. Hop, hop. To šutru aspoň něco. Tady by měl být Spiderman. Halo. Tady uf. Už jsem se lekl, že tady nebude, kámo. Miničko. A pokračujem. Dobrý, musíme dát makat teď. Tak, by to někde mělo být, jo. Tady to je. A rovno tamhle někdo střílí, hele, pum. OK, mrtvý Anonymous. Měl svít splashu nebo jenom dva, OK, dva jsou v pohodě. Máme mimochodem level 107, pokud se nemýlím. Bum, jsem tady, další level, paráda. Musíme do Greasy Groove vzít to dole, tam je totiž spousty XPček, já tam potřebuji. Mimochodem divoký chábr umřel. No tak, kamo, tohle se mi ničí úplně čas. Máme 27 nabití, OK. My potřebujeme k těm riftům. Oh, mimochodem tady rovnou máme další level, což se hodí, 107, 108. Neříkej mi, že to je tam dole, ne, já proto teďko nemám čas, kámo, jít. Já na to nemám čas, kámo, nemám čas na tady ty kraviny, fakt ne, bohužel. Hele, tak to prdím, no. Pojď, letíme ventilem nahoru, hej, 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 leď. Potřebujeme okamžitě na tady ten ostrůvek, tady je totiž ostrov, na kterém je další XPčko. To je další náš level, pojď, kámo, potřebujeme rychle, rychle.
rychle, rychle. A potom potřebujeme někam sem, kde najdeme rifty, těma pojede pryč, pojedeme přímo do Greasy Groove, i přestože to není mimo zónu, tak tam poletíme. Pojďme, ne, no tak, shit. Doufám, že ty rifty nikdo nepoužil všechny. Takže další cesta je do Greasy Groove, jak říkám lidi, mám tam spousty levelů a ty levely já tam nenechám, jo. Mimochodem zbývá 40 lidí. Hop, a letíme. Tak jo, směr Greasy Groove, o můj bože, než tam doletíme, to bude dlouho. Tohle je hodně špatný nápad, ale já to musím udělat, protože jinak, jinak to prostě nedám, OK. Tak co, pane Klombo, odpálíš nám, odfoukneš nám? No tak ne, teď fakt není čas, kámo, na taky na čoukování, sakra! Já potřebuji XPčka, no tak, uhní, kámo. Dobré, pojď, odpal mě. Ty vole, to nestíhám. Já nevím, jak dlouho vydržím. Je to dost na prd, přiznám, tuhle situaci jsem úplně nechtěl, ale bohužel, zóna občas nevíde tak, jak byste chtěli lidi. Má ještě spoužití, oh my god, to je průser. Ne, není. Let's go, nám hraje krásnou krát, že tady jsem auták, tak jdeme. Pojď, jdeme. Tak jo, máme další level, paráda. Tak jo, teď potřebujeme na Tyson Most, tady je další level. Oh, a další level. Nevím za co, ale děkuju. Tak tady máme další XPčko. Zóna, jak říkám, je fakt na prd tuhle hru, vůbec se nepovedla, přiznávám. Tam je to XPčko, nice. Hýluj. Máme to? Další storm je za minutu, takže máme fakt rychlou chvíli, na to abychom trošku na tom mákli. Tam k těm větrným mlýnům, tam bychom si možná i mohli vyměnit Spidermana. Bohužel nic nepadlo. Jak říkám, nemáme moc štěstí. Tady na tady z těch šutrech by někde měl být krásně vidět Spider-Man. Musíme pro ten level, kámo. Jinak jsme v háji. Jakože ono jsme v háji tak či tak, jakoby, když se na to tak koukám. Tady to někde je. Aha, tady. Paráda. Máme dvě použití Spider-Mana, každopádně. Let's go. Hop, let's go. Vezmeme si metky rychle a přímo do zóny. Pojď. Zóny to máme fakt daleko, ale to nevadí. Tilty se stavíme ještě pro jeden. Tady jsem krásně bodík, ty vole. Tohle to je hodně pod tlakem. Hra. Použijeme bohužel pet tentokrát a jdeme dál. Tak tady někde musí být ten level. Jo, tamhle je super. Další level. Tady byl dokonce to rád dokoukám. Jo, potřebujeme okamžit dál. Pokračujeme. Lidi ještě nekončíme. Masíčka, hodí se. Oh, ne. Ne, kámo, já nechci umřít. Holy shit, prosím, ať je tady ještě jeden rift, aspoň jeden. Do prkna, on tady není. Ty bandáže potřebuju. To je stará dobrá sakryš. Kolik ještě těch bandáží potřebuju? Kolik ještě, myslím si, že tady je poslední bandáž, jo? Paráda, No, teďka Spider-Mana máme? No, co jsem nechal? Medkity, kámo, chci. Dobrý, jak tím pádem, jestli máme takhle moc medkitů, tak to klidně do té zóny jdu. Tady je, holy shit, je tady. Pojď, jdeme, pokračujeme. Rychle musím já healnout. Další level, let's go! Pokračujeme. Teď už já pokračujeme dál zase, no. Okej, let's go. Potřebujeme machine gunu. Machine guna. Okej, potřebujeme ještě dělat tady ten quest, tady tady mám rozehraný. A to je asi všechno, co tak koukám. Ještě ten logjam bychom mohli stihnout, ale ten asi už, ne, ten už asi nestihnu. Zkusím tuhle hru aspoň vyhrát. Sice celou hru jsem dělal úplně něco jiného než farm materiály a tak dále, ale třeba to vyjde, třeba ještě furt můžeme vyhrát. A musíme zabít někoho tady s tou submachine gunou. Ještě by to chtěl vylovit zbraň, když vylovíme zbraň, tak máme další XPčka, ale to asi se mi úplně podaří, co? Tak když tady jsou bude hoře, tak by to snad mělo vydat nějaký ten. Ne? Dáme to XPčka, let's go. Ale jenom jsem se tady. To je špatný, kámo. Level up, každopádně, jo, let's go. OK, zbývá nám momentálně tady jenom tady ten úkol poslední, což je ten damage s tady jsou submachine gunou. Holy shit, kámo, čuj. Let's go, mám tě. Let's go. Holy shit, kámo, nech mě bejt, prosím. Mám ten úkol? Mám ho nebo ne? Já nevím, jestli dal ten úkol nebo ne s tou machine gunou, ale snad jo. Oh ne, ten týpek furt někde, kámo, fokusuje, bro, co ti je? Společně, kámo, společně asi na mého zvládnem. Když tohle zničím, tak by teoreticky týpek mohl spadnout dolů. Jo, padá mu to. To je můj kill? On to přežil, ten týpek. Tak jo, pojďme. Zbývají tři lidi. Když tuhle hru vyhraju, tak mám, kámo, určitě rekord v XPčkách na 100%. Tu máme high ground, což je paráda, že jo. Ne, tam je. Je mrtvej, nice, máme kill. 1v2, OK, tak pojď. Let's go, máme to! Let's go! Tak jo, kolik máme level, jaký máme level a kolik XPček za tady z tu hru, prosím, to mě hrozně zajímá. Holy shit, kámo, ukaž, kolik se toho zvládli, ty vole, těch questů, pojďte se na to lidi. Oh my god, kámo. Co je tak ty XPčka letěj? Lidi, já vím, že tady se nevypisují úplně všechny, ale ty vole. Kámo, tohle je 100% rekord v nejvíc XPčkách za jednu hru. Já myslím, že máme level 217, to je můj tip. Oh, ne, 116. Já jsem chtěl říct 117, ale 116. Za 10 minut tady z toho videa jsme udělali asi nějakých 20 až 30 levelů, ale otázka je, určitě jsme rekord minimálně v Česku v XP. A pokud vás tohle video bavilo, dejte like, odrosenčkem, pokud nejste podpořit, tak support, klidejte kód MRBUBA90 a díky za zvímutí, zatím čau!